páni a dámové, dneska budeme hrát opět Minecraft a doufám, že to nebude špatný seed, stejně jako minule. Nebojte, teda nehráme ten stejný seed jako minule, hrajeme, hrajeme seed prostě nějaký random a jo, uvidíme, jak to dopadne tentokrát. Půjdeme třeba stůl, nevím. Tak. Savana, kamo, let's go. Let's go, hned ze začátku zničený nether portál. Let's go. Tak, achievement. Kamo, tam je vesnice. Kamo, tak já jsem nejvíc happy člověk. Konečně dobrý seed. Konečně. Jo, vezmeme si tu čestku. Oh, ty protection 2 obsidiány. Nuggetky. Ok, to je špatný, zase si asi můžu vzít, proč ne? On už se smívá. Ok, tak to bych měl upalovat do té vesnice. A vyhlídnout si nějaký pěkný domeček. A nevím který. Nějaký kovář asi, nebo něco takového. Balíky se natěžíme zítra. Jo, tenhle červený, ten se mi líbí. Takovejhle. Tak. Tak, už tady máme, už spíme dokonce, let's go. Jsme vzadu. Dlouhá noc. Tak, máme chlebíky. Najíme se. Tak. Mohli bychom získat nějaký základní nástroje. Takhle. Tak, dřevíčko. A vlastně my už máme jeden iron. Ale z toho nic moc nevykraftíme, teda kromě lopaty. A lopatu úplně nepotřebuju. Takže. My vytěžíme ještě jeden strom. Tak, výborně, máme dřevo. To nemůžu trefit, abych ty dveře možná zničil. Tak, už to je trošku větší, ta díra. Dáme si třeba zatím takhle sem. Výborně. Jo, nemám crafting, výborně. Tak, rozcraftíme to plenky. Já sorry, že jsem nachcípanej zas, ale nevím, co se mnou zas je. Takže. Craftíme si 2 craftingy. Tak, více než plus tak tyček. Crafting. Jako vážně. Tak. Teďka si můžeme vykraftit krumpáč. A železo. Tak. Hrozný bordel v inventáři, a to jsme se toho začali hrát. Takže takhle. Tak, jediný krumpáč si tady necháme a načíšíme nějaký kámen. A víte co? Já bych asi rovnou šel těžit jako branch miny. V podstatě. Takže. Vlastně jsem těžit nemusel. Tak. Už jsme u šutru, výborně. Perfektní. Tak, už máme na krumpáč. Ale netěžíme dál. Abych asi těžil z té doby, dokud se ten krumpáč nerozbije. Už tady začíná být docela tma, to je docela špatný. Vzhledem k tomu, že nemáme torčky.
že najdeme uhlí. Kamo, co to je? Ty kokos. Kámo, to je kejvka. Vidím tam tunu železa. Tam a tam. Tam je uhlí a hned za ním je železo ještě. Musíme se nějak dostat níž trochu. Takže si tady vyčíšíme schodíky. Kamo, tak to je docela dobrý start. Ale nemůžeme ještě vytěžit to železo, protože potřebujeme na to až kamenný krumpáč. Který zatím nemáme. Ale můžeme si ho vykraftit. Dostaneme se úplně na dno v podstatě. Doufám teda, že nás nic nedobije, ale my vlastně máme spawn v té vesnici, takže by to ani zase tak nevadilo. Máme 40 šutrů a jsme dole, výborně. Tak tam je hrozně moc mobů. Tam nejdu. Musíme si vykraftit lepší krumpáč. Tak, výborně. Už jsme skoro nahoře. Tak. No, uděláme to vlastně spíš. Sakra. To je krumpáč, takhle. Tak, jdeme si pro nějaký železo. A možná ten barák potom propojím s tímhle tunelem. To asi nebude na škodu. Tak. Rychle. Kop do toho, rychle. Sakra, já mám 5% na mobilu, jako vážně, děláte si ze mě srandu. Zrovna teď. Výborně, kámo, co mě zapálilo. Zombík, nech mě, má železo. Slajme. Tak, dobrý. Co teď? Tady jsem viděl ještě jedno železo. Uhlí. Takže to taky rozhodně vytěžíme. A pokud neumřeme, tak to podle mě bude docela dobrý. Dáme si vypíkat to železo. A rovnou máme železní věci, kámo, let's go, tak to je headset. Sakra. Takže... Kámo, tak to je jak velký. Kámo. Já si jdu ještě níž pro železo. Chci víc železa. Už je láva dokonce. Nice. Jako tohle to už nejspíš nepřežijeme, jo. Ale... Let's go, máme 20 železa. A ještě víc. Tak to je velmi dobrý start. Počkat, nebudeme mít už na full iron? Jo, my možná budeme mít už na full iron. Mám 29, stačí to? No vlastně 30. A tam dole ještě vidím nějaký železo. Zkusíme pro něj dojít. Výborně, mi se to seklo. Kámo, tak to je špatný. Co se mi nelíbí, tak je tenhle pavouk. Vypadni. Chcípni. Chcípnout, výborně. Já jsem viděl to železo. Tam je železo, ale tam je skeleton taky. Že tam jít nemůžu. Come on, let's go. Rovnou tohle. Kámo, to železo je tam, nahoře. Oh no. Já se tam nedostanu. No možná jo, ale... Jako... Doufám, že budeme mít z tohohle na full iron. Já se tam musím nějak vystavit.
Let's go, jsme u železa. Kámo, my fakt budeme mít na full iron. Let's go. Skočím do té vody tam? Jo, výborně, neskočím. Ale já vím, že jsem to trochu cheatnul, ale já jsem si nastavil, že když umřu, tak se mi ponechá inventář. Takže teďka vlastně stačí, když si craftíme pec. Dáme ji. Já počkám, my to vlastně budeme chtít propojit. No, dočasně ji dáme sem. Hodíme tam všechno to železo. A počkáme, až se to vypeče. Takže tak, ale mně se za chvilku vybije mobil. Takže tohle bude všechno z dnešního videa. Z tohohle určitě bude víc dílů z tohohle Minecraftového světa. Takže děkuji moc, že jste se koukali, nezapomeňte na like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus.